Zdravím, senior, vašeho dílu stran dnes s Kuštěrem z Crazy Address. A dnes se podíváme na tenhle nový ostrov. To je přece skápka. Všechno mi to zdraví, životy, všechno, ne životy, ne. Žízeň, hlad, unavu. Cerů. A mě stromů. Zkrátka. Stuna. Brudičky. Takže se mi to líbí. A nějaký obytný. Co to se kraje? Dinosaurus! To prdilo. Jak ho pomenu. Jeskyně, user hookstan. Je tam chlast? Děkuji, Limpioli. Jestli chceš tuhle zprávu, to znamená, že můžeš číst. Neříkej. Připrav se na smrt, jestli jsi zde lodí, měl bys vypadnout, jak nejrychleji to jde. A když tu, už tu jsi, nemůžeš pryč. Je potřeba 10 krystalů, aby si znova aktivoval teleport a řeknu ti, že budou sakramentské dveře střeženy. Takže jsou v pasti. Musel jsem tento ostrov upustit kvůli magické konferenci. Ale brzy se vrátím a proměním tě ve slizky, už nekrát ty malý smrt ty lidi. Už jsi to nezemřeš. To je úžasné. Takové pěkné přivízení na ostrově. Za to tě vypiju ten chlas, co tady máš. Nebe. Vínco, voda, chleba. Chodně. Tak jo, co by udělal Burger Ross? Jenom krystaly. Vypadne nějaký přístřešek. Potřebuju si vychrápat v přírodě, ale chci to nějaký zbraně. Mače tu mám! Kurva jo. Ale spíš mi to chtěl ty ještě pí. Bavlna. Vidím bavlnu. Ale mi ho. Sebrám strom. Kacky! Jo. Byli jste jenom na hezdu. A teď to chceš nějaký šutrý. Kamínky, kamen, kamen, kamínky. Kamínky. Není mi stup na prde. Kamínky fuč. Čiu. Nechci kamínky. Fuč. Držu. To si dělat. Prdě. Uvně se na místo, jestli to udělám ještě pí. No, to bude zabírat ještě víc. Nebo ještě jině. Jo, jo, že jsem to uvolnil. Tě prdě. Ještě by se mnou svědčili jako nejúčinnější zbraň. Jak proti lvu, tak proti žralku a... Určitě jde se hru. Jestli ne, to jsem v prdě. Jsem tady viděl dva. Nebych nějak... Nebudu, já si... A tak nebych je pojmenoval, aby měl aspoň nějakou lucenou smrt. Když tak udělám hrob potom. Tak jo. Takže tenhle dinosaurus bude... Gertruda. Pomerně s krystalem. Protože Gertruda je neškodná. Není. Když přijde Ludo. Aha. Já. Tak co pak pro nás máš Gertrudo? Žralý. Tak jo. Krystalen Gesemelt.
ještě 9. Kriste, vem, kde jsem byl. Ovi, ovi, co? To prdele! Zakrnej parchant. Gertrude byla šlatička. Zmrtvý a už se díval kolo. Všechno tak rozmazané. Až na slunko. No, hezké. To znovu, no. To prdno. OK, tak teď vím, co máme čekat, no. Nemilosrdně ty svině zabít. Oho, to by, to je velký chlapák strom. No, oh, hledám 10 klocků hned. Paroda. Tak jo, klockom rost. Teď tu tváky. Kamínky, kamínky. Nechci kamínky, střiště si kamínky. Není místo. Hned ho uděláme. Já jsem vlastně nepojmenoval, že to zakrčení z bude. Hm, to bude. Takový asasin, no ne, to nebude Ezio, to bude. Johnny Zákrňák. Tak. Ještě dát bacha, jak půjdu na Gertrudovi, nevím, že Johnny neskočil zase. Tak, když jsem vyzbrojený, tak si radši dám savy. Tak poslám za štěpů, že musím musím vyvrátit celý ostrov. Bude to tady. Gertrudo. Jo, vlastně já jsem nebyl ještě u té skyně. Kdo tady skyně? Já se ztratil. Zpívací, zpívací. Jo! Ty vole! Luk! Zlatý luk! 300 šipů! No tak to jo! Ty vole! Pomerně se vyskurvení. Já se tady budu štěpovat. Jo, tam je skvělé. A tam někde bude Gertruda. Jak kometa. Dobra. Tak, přesně si vyrůzní dopis od nějakého vyjebaného čaroděje ožralého. No, flašky. Chleba. Pochodě, tak jo. Já si mě něco budou. A to není Gertruda, tohle ne. Já to se nepojmenoval, to bude... Bazarakyťák. Tak zabijeme Bazarakyťáka. Dobrý. Krvacím. Mělo... A, Gertruda. Ivana. Poznám. Tady ním by někdo měl být Johnny. Jak dlouho budu se krvácet? Nic, já si budu muset dát elektvar. Ještě to zastavit zakrvácení, doufám.
Jak to druhá? Netrefil jsem ji, že? Potrně. Už mě uvidí. Co si připamatuju, tak bazovi jsem musel dát 5 šípů. Dobrý. Jde tu na taky kaput. Já stále krvácím. To není dobré. Ah, tam je Johnny. Hajzo. Předtím pěkně kuchnu zezadu. No, backstep, vyjebanec. Jsem se díval laškovně na hubičky. Johnny vyraz ty krysovým, že tu si. Johnny, tam je. Pau, pau. Tak, haha. Tři dny jsou, že jsou mrtví. Ale jsem přesunul, protože nebude prdě. Bylo to nutné. Já stále krvácím, radši s tím. Můžu se snažit přežít. Jak se hry s tím krvácením asi. Smrdu ta kytka, ježišmarja. Hajička. Musí bych měl zničit. Města Gertruda a Johnny spolu se měli. A já moc netoužím potom potkat další dinosaury. Z nějaké hubičky. Kolik vaše krystal 500 gramů? Tady mám. Vidím ještě. 2 z 10. To je dobrý. To rychle nejsem čekal, protože jsem jednou umřel. No! To prdlo. To tu by ani nedáme rukama. No! Ty fuck. Zakrný svině. No jako já jsem se docela lekal, nevím jak vy. Kolik to ještě bude? Nějak se vymyslí jméno. Hlavně umírám. To není dobrý. Prkele. Asi vinečko. To nepomáhá. Počkal se. Uvozy. Vlna. A další nosovat. Dobrý, to vidím. Zálky to budu s tím dám. No. Do Robinson prosu. Dobře, nic ne, prostě. Co? Umři. Skill improved. Takový skillá. No. Jsi skillá, ale krvaté. Má je tu bovnu, se kdyby bylo. Když se kousek daleko nedostanu. Další jajce, rovně se nevylihnu. Sakra, já jsem zp... Ne? Zabojím. Se blíží noc. Já krvácím. Porád, umírám. Jajajajajajajaj. Máš dost krystalů na to, abych umřel. Potřebuji bavlnu, potřebuji bavlnu, potřebuji bavlnu, já jsem tady viděl. Se vychrapu, tak to asi moc nespravím, že? Christovi Hany. Tady mě neměl být, ne? Jasný.
Napadne nějaký hajzel. Trošku pohody. Jo, takže. Na nic to nebudu. Provázek. Provázek. Můžeme nějak použít provázek. Sníst provázek? Tohle nikdy nebude fungovat. Ještě s provázkem musí udělat obvozy. Myslí, jako včera myšli. Potřebuji víc. Tohle nefunguje. Tohle nikdy nebude fungovat. Jule, Herbert. No, no, prdele, fix. Jsem malý pes, když na mě nechutný svině. Zákeřný. Ani Johnny. A teďka ten, co mě zabil. Jsem dal jméno. A hra se stává hodně nebezpečnou. Předtím ten žralok, teďka tohle. Svině, zelený, chodící. Kousací. To mi dávají krvácet. Přestanu krvácení se prdili, protože nevím, jak udělat vlazy nebo něco. Možná pro vás kvěl listy, to mě předtím nenapadlo. Ale byl bych radši, kdybych nekrvácel. No nic, hodně to narepete. Přečteme si zase výhrůznou zprávu. Vezmeme víno, vodu, nevím, co je potřeba. A to se bude hodit. A je tu oheň, že? Tak si opeču maso. Poškrabu se, napiju se. Přemýšlím, popřemýšlím. No. Mok mi dodal pravdy. Musím jít kartu. No, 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 prdele, fit. Tak ty jsem se fakt lekal. Archanti, hnusný, zasadní zelení. Já tady nechci být. Nevím, kde to byl, kde já jsem byl. Nebo Johnny, ani kde to byl, kde to byl tam? To byl Johnny, nebo to byl ten bezejmenej smrt? Tam je Johnny. Kde to byl, nebyl z těch svině pustová. To jsme předtím vykrvácela. Dobře. Tak to je Johnnyho. Já se bojím o to,
točit, to je jak Slender, akorát to je s dinosaurama. A vedne. A stejně to je prostě. Takže nepřipadl se na smrt. Archonte. Zase budeme aspoň to maso, no, když jsou to takový hajzli. Mějí něčem jsou. Tak, počkat, byl Johnny, Gertruda, bezejmenej. A potom robí to praso. A ještě bazarka tě. No, bazy jsem zabil. Tak to paní, ještě jsem potkal dva, tři. Tady bych měl být dva. Pak ten parchat se mě zabil. A to byl možná, teď mě zabil možná ten, co na mě vykoukl z toho šutu. Jo, to je bas. Ne, to je Robinson. To je Robinson. Bas raketák byl kde? Tam je? A to je Robinson. Kde byl se kacel? Jsme byl zajímavý? Vzal z matky, kurde. Yeah, skill. Skill improved. Motherfucker. Tak, třetí krystal. Jsme tam, kde jsme byli. Není mi to do prd. Nejsme tam, kde jsme byli. Teď jsme tam, kde jsme byli. Já si myslím, že to kurně bacha. Mám takový špatný pocit, že se fakt lignou si vojček. A to mi další prchat. To ani nebudu pojmenovat. To je... Nebudu pojmenovat. To je... 5-sekundový Tommy. Či, jak mě viděl, tak ani 5 sekund nevydržel, už jsem do něho palil. True story. Teď bych měl udělat dvě věci. Možná tři. A jelikož ta kejvka je docela daleko, tak mám dvě. Vyspím se. Na obytním. No, tři věci, ještě to savenu. Že tady na takovém místě ložet to bude hubu. Dobrý, nažeru se. Uts. Dobro. Se budou i purvodu ty krystaly, už to vidím. A purvodu bude co? Šmoulu ve tvoru žraloku. A, další. Co tak tu jde? To bude Rex Lucemburský. A to mi ho manželka. Jak se můžeme rovat? Manželka Rex Lucemburský. Rexy, no tak, přemýšlím. Jak se jmenuje? Jak? To si děláš. Harmonika? Tak se vyprobězuje pojmenoval dinosaura harmonika? Tak harmonika. Tak. Už blbý jméno. Si s tebe nebudu brát maso. A to je jejich syn. To je Ludmil. Au, Ludmila, ty debile. Jsi z někou se sebrou maso. No.
A jo, já jsem schválně juknout pod vodu, ale nebudu dělat tu chybu. Už nechci, už to nechci opakovat. Ty vole! To ty prach v pekle. Fuj. To mě to vylekalo. Jsem si těch minut otáhnu, protože to další nebudu, protože si mě nechci zamýšlet. Ježišmarja. No to jsou ABC. To bude rovnostranný trojúhelník. Ale je po něm. Opička, to bude sobota, to je jasný. To ví každý. A tenhle dvě jsou rozběry komolí, hele no. Zem. Jehla ne. Jdeš. Jehla ne. Pojď zpátky. No, tak je. Paty Krista. Fuck yeah. Cítím se s tím? Cítím se s tím? Ne, to jsem já. A tam by mohlo být pět krystalů na jedno. Takový čip, za to, jak je dal hezké jméno. Je, další děš, já už. Jaké velmi jemné, jsme ta geometrie. To bude N úhelník. N úhelník. A sem. Úhelník. Tak. A ne. Takové tušení, že to někde bude jeho bratr Anuloid. Já to někde nevidím, ale je to krysta. Nelíbí se mi tady ty stromy, jak jsou rozpoložené. Tak to už no. Nemusí ho. Je to nějak moc nahusto. No 7 z 10, parada. Mám taky pocit, že jsem to obešel celý, ale... Jestli to může být i 3? To byla nějaká mapa? Na zemi? Ne. Zub? Ne. What the fuck? Co tady přece byla Gertruda? Tady už není nic. A jsou tady bublinky, že by? Publikách, dva odpověď. Není, ale je. Co? Ano, jde. Jsi ty hu? To asi ne. Jsi tak chodil z Gertrudu. No co, ne? Osm. Osm z deseti. Parada. A co mi devátý? Už to nejsou žení dinosaur, že se všechny vyvraždil. To, že anuloid neexistuje. Jenom anuloidník. Co je zajímavé. To by šlo zajímavý zvrat. Desátý krystal. Myslím, že tady na mě skočí 58 dinosaurů. Tak jako ne, že bych nezabil, jo, ale 58 men vymyslel se, co? Zem, tak všim, jak jsem se dostal sem.
No, akorát 30 minut, ten čas utíká, co? Jak se bavíme. No nic, čas skončit. A uvidíme v dalším dílu, co se stane. Doufám, že je něco hustýho. Možná konec? A to bylo hodně hustý. No, doufám, že se vám tenhle díl líbil, jestli jo. Určitě nechte komentář, like. Víte, co si o něm myslíte. A u dalšího dílu se s vámi zase uvidím. Já jako vždycky, Zarek Svíňa.